Hezký den. Ta dnešní otázka je o tom, jak jako ženy můžeme zvýšit vnímání svého těla. Ale přečtu otázku, která je taková víc specifická. Dobrý den, paní Palečková. Už delší dobu vás registruji, protože jsem se začala zajímat o vaginální mapování. Mým problémem je, že jsem nikdy nezažila, respektive nepocítila příjemný pocit zmilování. Někdo by mě nazval frigidní. A i když bych to tak měla popsat. Bolest a pálení, nepříjemné pocity z dotyku jsou pravidlem. Nežiju, mám depresi z toho, že se mi rozpadá kvůli tomu vztah za vztahem. Můj momentální partner to zatím ale nevzdal. Mám pocit, jako by to byla má poslední naděj na změnu, a tak jsem se rozhodla do toho jít. Mám na vás proto otázku, protože mám trochu pocit, že někteří terapeuti se rozchází v názoru na výsledek. Chápala jsem to tak, že vaginální mapování mi má pomoct očistit bloky, traumata a tak dále, které by tam potom už neměly být. To místo je pak čisté. Pak jsem ale natrefila na terapeutku, která tvrdí, že se to může pročistit, ale naučené vzorce to tam opět dostanou, a je třeba to udělat víc komplexně, přes stravu a ženské kruhy, a mapování je jen taková podpora. Chci se proto zeptat na váš názor, zda je možné mapování absolvovat jako samostatnou terapii, která by mi mohla s mým problémem pomoct dlouhodobě, protože mé finanční možnosti nedovolují absolvovat vše a je to pro mě další stres navíc. Děkuji za váš názor. A já děkuji za tu otázku, protože přestože jsem o mapování toho už napsala a namluvila spoustu, tak určitě stojí za to ještě víc zpřesnit, co všechno s tím souvisí. A když bych já měla říct, co bych doporučila, tak za mě by to opravdu bylo také na prvním místě mapování, s tím, že bych tomu neříkala, že to je nějaká doplňková záležitost, ale z mého pohledu v tom daném kontextu, kdy žena píše nevnímám se, necítím se, bolení, pálení, nemůžu mít plnohodnotný partnerský život, protože sex v podstatě nepřipadá v úvahu a pro mě vždycky představuje utrpení, tak tam bych řekla, že je mapování na prvním místě. A strava nebo ženské kruhy, to nevím, jaké by to muselo být, aby to mohlo s touhle zkušeností nějakým zásadním způsobem zahýbat. Takže já bych to spíš otočila a řekla bych, ano, ženské kruhy, případně i stravování mohou být podpora, ale to mapování v daném kontextu může sehrát opravdu zásadní roli a v mém pojetí je to doporučení číslo 1. Proč mapování? Protože z mojí zkušenosti je to nejintenzivnější nástroj na to, abychom se propojili se svým tělem a spolu s tím odložili, odplavili, uvolnili to, co nám v tom spojení se svým tělem brání. A to, co nám brání ve spojení s naším tělem, je většinou určitá forma bolesti, ať už psychické nebo fyzické. Můžou to být různé bolesti ve zkušenosti z našeho života a opravdu třeba i traumatizující zkušenosti, ale bohužel pro mnoho lidí stačí například to, že vám uvedu příklad ženy, která měla právě díky mapování se jí úplně jako proměnil její sexuální život, protože ona než prošla mapováním, nic necítila a měla muže, měly 3 děti, neměla naštěstí žádné větší problémy, ale sex jí prostě nic neříkal. Ona to brala tak, no, tak je to tady pro toho mýho manžela, mně to nic nedává, ale ani mi to nic nedělá. A pak jí bylo zvláštní, že její kamarádky mají hezký prožitky při milování. A tak to začala víc zkoumat a to jí přivedlo k mapování a tím se jí najednou otevřel svět velmi zajímavé a krásné sexuality, kterou pak se svým mužem zažívala. Ale ona i vyprávěla, proč tomu tak bylo. A v tom jejím světě, když ona byla dívkou a dospívala, tak si nemohla nevšimnout názoru její maminky, která to měla, co se týká sexu, tak, že říkala, víš, holka, ten sex, to je prostě pro ty chlapy, to musíš nějak vydržet. No a ona ten její názor převzala
A přesně podle toho návodu od maminky fungovala. Nic moc jí to nedělalo, ale tak nějak to vydržela pro toho svého muže. Pochopitelně ani ten muž s tím nebyl nějak hluboce šťastný. Určitým způsobem to naplňovalo jeho potřeby, ale spíš takovým mechanickým způsobem, než že by se cítil skutečně vyživený tím vzájemným milováním. A pro tuhle ženu, o které mluvím, mapování se hrálo naprosto zásadní roli, i když ona pak zapojovala i další metody. Oni s partnerem prošli kurz pro páry, retreat pro páry, kde se učili kromě jiného i vědomé milování a také ženské skupiny a tak dále. Takže já bych k tomu řekla ano, i ty další momenty té vědomé práce se sebou, vědomého poznávání sebe, vědomého rozvíjení sebe můžou být velmi přínosné a žádoucí na té cestě. Ale ta tazatelka zmiňovala, že to já si nemůžu dovolit, prostě zaplatit i mapování, i něco dalšího. Tak tady k tomu chci říct, že to přece nemusí být vůbec všechno najednou. A já bych to doporučila opravdu napřed vstoupit do toho mapování, protože tam je velká šance, že v relativně krátké době bude znatelná změna, že se tam něco poměrně zásadním způsobem začne dávat do pohybu. A to, co se v mapování vyčistí, tak z mého pohledu už se nikdy nevrátí zpátky do té podoby. Jo? A do té podoby, řekněme, stažení nebo traumatu, pokud se tam nestane znovu něco jako zásadního. Určitě nějakou roli hrají naše návyky, to znamená způsob našeho myšlení, cítění, prožívání, a to zahrnuje i, jak například dýcháme, jak a kde zadržujeme napětí ve svém těle. Ale můj osobní názor na to je, že se to nevrátí zpět do té podoby stažení nebo vzdálení se, odcizení se svému tělu, tak jako tomu bylo před mapováním. Možná tam určité tendence budou, ale budou násobně slabší a je také dost pravděpodobné, že ta žena si toho najednou začne všímat, že tam bude vědomí kolem toho. Aha, tak já se zase stahuju. Aha, tak já zase přestávám dýchat například. Jo? A co se týká těch dalších kroků, tak tam v daném kontextu je žádoucí. Já jsem už zmínila, že jde o to, abychom navázali vztah se svým tělem, včetně svého pohlaví. Jo? A vlastně tam je zásadní, abychom měli láskyplný vztah ke svému tělu a láskyplný vztah ke svému prožívání. Takže je tam velmi silné to sebepřijetí, láskyplné vnímání sebe sama, svého těla a toho, co to tělo prožívá. A to znamená fyzická úroveň, pocity těla, tak ale i ta emoční úroveň. Co prožívám, jaké emoce mám, jaké pocity. A ty se učit nejenom respektovat, přijímat, ale ve výsledku i vyjadřovat, protože ta určitá necitlivost a nebo pak i bolestivost, která se v těle může objevovat, tak může souviset zkrátka s tím, že potlačujeme svoje pocity. A když je naopak vnímáme a vyjadřujeme, tak naše tělo nehromadí v sobě napětí a ta bolestivost je zkrátka až další krok za tím napětím. Jo, takže byste si to mohli představit tak, že já něco cítím, spolknu to v sobě, zatnu to v sobě, nevyjádřím to, takže přestávám vnímat, moje tělo se v určité chvíli začne znecitlivovat a ono mě to stojí spoustu úsilí, abych já ty proudy, které prochází mým tělem, ty proudy prožívání toho, co se přeze mě chce projevit, vyjádřit, abych já to udržela v té nehybnosti pod pokličkou, tak mě to stojí spoustu energie a ono to vytváří napětí v tom těle, takže tam je pak opravdu napětí, které se může projevit v jakékoliv části těla, záda, šíje, boky, bedra, včetně oblasti pánve a vagíny. A mapování pomáhá na té fyzické úrovni rozpouštět to napětí, uvolňovat tu vaginální tkáň, změkčovat ji, citlivovat.
a případně uvolňovat i tu fyzickou a psychickou bolest, která tam mohla být. Kdybych to chtěla shrnout, tak určitě ano, mapování jako, řekla bych, zásadní krok a významný krok, který může vytvořit takový hodně silný most zpátky ke svému tělu a zpátky k sebepřijetí. No a pak bych dál podpůrným způsobem využívala další zdroje, které mě vedou k tomu, že dobře vnímám svoje tělo, že respektuji své pocity, že si dávám takový láskyplný prostor v mém životě. A to nemusí stát Mailand. I na mém YouTube kanálu mám obrovské množství videí, které můžou být podpora i v tomto směru. A pak by to mohly být knihy, a třeba od Diany Richardson, Tantrický orgasmus pro ženy, nebo Vědomé milování, nebo Soul Sex. A když tam padly ženské kruhy, tak ano, ta ženská společnost má obrovskou léčivou sílu. A tady bych doporučila můj ženský online kurz, který budu provázet opět v září od 9.9. A je to Láska je tvůj zdroj, kde se právě dotýkáme i tématu těla a jak láskyplně přijímat svoje tělo, tématu emocí, jak přijímat a vyjadřovat svoje pocity. No a v neposlední řadě je tam i vztah s maminkou a léčení té ženské rodové linie. A to většinou bývá i velmi silný zdroj, který se zapisuje také do našeho těla a do naší sexuality. A tento program je velmi hluboký, ale každá žena si ho může projít tak, jak potřebuje, takže to může být buď to intenzivně v rámci toho měsíce, a nebo víc pozvolna, protože přístup do toho kurzu zůstává celý další rok. Je tam i velmi intenzivní sdílení v rámci uzavřené facebookové skupiny, do které se ženy mohou a nemusí aktivně zapojit. Někdo zkrátka si pouze čte a nechce sdílet, ale když vstoupíte, tak uvidíte, jak obrovskou hodnotu to má tam být, ať už tou aktivní nebo pasivní formou. A je tam i mnoho mých vstupů, odpovědí na otázky, které se týkají toho programu. A je to velmi silná transformační cesta. Já jsem zrovna dneska ráno dostala krásný e-mail od ženy, která mi psala, že se mnou za poslední měsíce prošla několik programů. Láska je tvůj zdroj, láska je tvůj zdroj ve vztahu, přepis limbického otisku. A že jí to obrovským způsobem mění život. Takže přestože je to na dálku, bez toho osobního kontaktu, tak ten dosah, praktický dosah do života může být obrovsky silný. A ona mi psala, že ty první týdny byly i určitým způsobem náročné, že v ní to otevíralo mnoho témat, že i mnoho plakala, hodně si psala do zápisníku, jak v tom kurzu doporučuju, a že je z ní ale teď jiný člověk, že má úplně jiný život než předtím. A to si myslím, že by mohla být cesta i pro ženu, která se mě ptá, protože i takový, řekněme, dotek na dálku může mít velmi silný, hluboký dopad a přinést praktické změny do života. Tak já držím palce, nejenom, že některá se mě ptala, ale i dalším z vás, kterých by se to také mohlo týkat. A co bych řekla na závěr, v podstatě tady není zbytí. Jo? Ta žena, já když se znovu vrátím na začátek, ona říkala, já nemůžu mít plnohodnotný vztah, při milování mě všechno bolí, pálí a tak dále. Já si myslím, že to je situace, kdy my potřebujeme investovat všechno do toho, aby se něco změnilo. Nejenom kvůli tomu, abychom mohli mít hezký sex nebo vůbec nějaký sex, ale proto, aby náš život nabyl novou kvalitu, aby tam byla radost, aby tam byla lehkost. Když se to tělo tak intenzivním způsobem hlásí skrz tu bolest, my v podstatě nemáme jinou možnost, než napnout svoji pozornost a energii právě do toho, abychom to změnili, protože už se to nedá přehlížet. A já bych skoro řekla, ať to stojí, co to stojí, vy zkrátka potřebujete změnit kvalitu svého života. A nemusíte to udělat ze dne na den, z týdne na týden, můžete to dělat v horizontu měsíců, pozvolna, jemně, měkce, ale pokud vás něco v tom životě tlačí, bolí, pálí, ať už fyzicky, anebo i
metaforicky řečeno, tak přece není jiné cesty, než tomu tématu dát pozornost a udělat maximum pro to, aby se tahle věc v našem životě proměnila. Protože zatnout zuby a vydržet, to funguje jenom odsaď pocaď. A v určitou chvíli už to dál nejde. A já na závěr ještě řeknu citát mého oblíbeného učitele Davida Dady. Ne, to není David Dada, ale jo, je to David Dada. Nicméně Elena Tonety říká něco podobného. A tak já vám napřed řeknu Davida Dadu. On říká, že maskulinní kvality v nás se podporují skrze strukturu a disciplínu a femininní ženské kvality se podporují skrze potěšení, skrze tu radost. A to si myslím, že je pro nás ženy velmi, velmi důležité, protože mnoho z nás jsme byli vytrénovány, abychom byli strukturované, disciplinované a výkonné, ale to není ta ingredience, která nás vede k životnímu štěstí a spokojenosti. A proto vás chci inspirovat, abyste se od teď orientovali ve svém životě na to, co mi přináší radost, co mi přináší potěšení, co radostí roztančí každou buňku v mém těle. A i když třeba teď nevíte, co to je, tak když s tou otázkou pobudete, tak vám postupně začnou chodit odpovědi. A ještě ten citát od Eleny Tonety, autorky Přepisu olympického otisku, což je nádherná meditace, kterou budeme také provázet 25. srpna od 5 hodin odpoledne. Je to živé vysílání, které je ale online, ovšem probíhá pouze v tom daném čase. Takže je to středa 25. od 5 hodin odpoledne a koho z vás to zaujme, tak do neděle 8.8. máme ještě za zvýhodněnou cenu tenhle program. No a Elena mimo jiné říká, rosteme skrze bolest a utrpení, dokud se nenaučíme růst skrz radost a potěšení. A tak vám všem moc přeju, aby ten váš růst a uvědomění přicházely především skrz radost a potěšení, i když vím, že někdy je to zkrátka nevyhnutelné a my ten růst a transformaci projdeme skrz něco bolavého. Ale zkrátka vám přeji, aby ve vašem životě bylo víc lehkosti, víc radosti a víc toho potěšení. Mějte se moc krásně, další zdroj najdete na mém webu denisapalečková.cz. Pro mnoho inspirace se můžete i zapsat k odběru mého YouTube kanálu Denisa Říha Palečková a já se budu těšit zase na viděnou.